Zdravím dámy a pánové a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry South Park: The Stick of Truth. Po minulém díle, kdy jsme udělali pár vedlejších úkolů a trochu už jsme nakousli i hlavní dějovou linku, máme teďka jít do neplánovaného rodičovství. Což bude potraktová klinika, ve které se fakt bude hodně dít věcí. Ano, bude se fakt hodně toho dít. Nicméně já už to nebudu zdržovat a jdeme přímo do hry. No, v minulém díle jsme tedy šli k holkám a oni nám zadali úkol, že jsme se předělali na nějakou transku nebo něco a máme jít na potratovou kliniku zjistit nějaké informace. Ale samozřejmě první je looting. Hi, here for an abortion? It's okay, don't be scared. The first one's always the scariest. Take room A, second door to your left. OK. Každopádně, já si ještě, když tu je tohleto, tak si dáme, koho si dneska vezmu? Jimmyho už jsme měli, dáme si Kyla. Kyla bychom si mohli na chvilku dát. Tak. Tak. Jasně. Samozřejmě waiting room. Rekord, tam se pak musíme dostat, jenomže oni nás tu nepustí přes tohleto. Pokud nebude mít doktorský outfit. Otrávené granáty. Ukáž. To chci vidět, ukáž. Gross damage, no tak to je parádní. Počkat, tak tohleto, to bychom mohli teda sundat z toho. To je shocking jenom, tak tohleto si vezmu a vezmu si ten, kde to je? Otrávený granát. Zmodifikujeme to trošku. Hodíme tohleto. Ať to má pořádně tu správnou... Lol, tak tohleto mě ty vole rozsekalo. No, počkat, co tu máme? Máme tady krumpáč, ale ten nebude moc ohebný. To ne. Radši si ještě nechám ten svůj, tu mimozemskou sondu. A uvidíme, co to bude. Hi, I'm Dr. Poonlover. Get on up in the chair and this won't take long at all. Poonlover. Hey, little young to be having an abortion, aren't we? It's okay, we have a booster seat. Takovou sedačku, ty vole. All right, just sit back and relax. We'll get that fuck trash taken right out of you. Here we go. Oh, pane bože. What the? Wow, never seen that before. You burned out the vacuum. I'm gonna have to get this thing fixed. Be back in a minute. Že mu není kurva divné tohleto. No, každopádně beru tady hadry a jdeme se převlíknout za pana chirurga. Takže jedna čepka, jedny šaty a jedny tohleto. Samozřejmě. Počkat, a můžu si dát ještě tu paruku už do háje, protože ta už mě fakt tu sere. Ten make-up, ten už je taky dvojnásobně hrozný. Ne, počkat. Lol. Tohle si nechám, to je úžasné. Brýle nechci. Nějaký mastiš. Jasně, ano. To vypadá úžasně. A samozřejmě ještě nějaký ten účes. Kde pak je na náš účes? Jo, tohle bude perfektní, i když to nepůjde vidět. Tak, tady už jsme to vybrali. Proč to zavírá? Aha, tam je něco. Tak. A teďka má najít ty znamy. 2000... Počkat, tady jsem něco viděl, že něco jde vylutit. Počkat, biohazard! Lol, tak to chci. To chci vidět. To chci vidět, jak to bude vypadat. Počkat. Biohazard, kde je biohazard? Lol, tak to vypadá strašně. Já se zůstanu u toho, co jsme měli. Kde jsme to měli? Tohleto. Kmenové tetování. Tak, a jdeme fotit. Randy? Oh, it's you. Thank God. Something strange is going on here. The PTA reviewed that tape you got us. The Taco Bell has something called a Plan B. They've been here looking through these records, but why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park? I'm afraid now you know too much. We have two more asking a lot of questions. Deal with them quietly. We can't let anyone find out what we were doing there. Oh, Scheiße. Before you kill us, tell us why. Why is Taco Bell taking the records of women's vaginas in South Park? I'm picking up some hot readings on the Peggy. Tell us, what do women's vaginas and Doritos Locos Tacos have in common? Peggy is going crazy. Oh, shit! There's an outbreak here! We have contamination in Sector 7! All units to Sector 7 now! Secure the entire building! Put that woman in restraints! Ah! What's going on? Taco Bell security. Your clinic is infected with the Nazi zombie virus. Nazi zombies? That's ridiculous! And bigoted! I happen to be German! He's one of them! Tell people what you saw here today. Let's go. Quarantine the place. Já jsem Němec. Zabij to! No, to by bylo dokonalost. Počkat, já se ty vole poseru tady z tohohle. Tak, dáme si šňupajzna jednu. Tak, počkej. Počkej, tohle to je co? Super, díky brácho. Ten tvůj kulomet je aspoň něčím užitečný. Fujky, fujky, fujky. Ty vole, jsem to nestihnul. Ježíš, tě ti letí. Tak, chytej, bracho. Ty vole, tak to je ještě více účinnější než to, co bylo předtím. What the f... Jdi s tím do hajzlu, vole. Co to je, nějaký Star Wars tady, nebo co? Tohleto. Tak, tohle si vezmu. Tady tu nebude střílet nějaký kokot? Ale vypadá, že ne. What the f, Randy? Zase ty? Ty si děláš srandu už ze mě, ne normálně. No, asi nic jiného tu nevidím. Nobody move! Oh, what's going on? I'm just here for an operation. Oh, there you are, doctor. I'm ready when you are. Is this going to hurt, Doctor? Teehee? There's something fishy going on here. I think they might be Nazi zombies. Ty vole. We'll see if you're a real doctor. Give her an abortion. Do it! Oh, goodness! Oh. Klikni levým tlačítko, když je stříkačka nad Randyho koulem, ale... OK. But... Christmas means so much to us. Ow, my balls! It's warm. Malls! My favorite shopping malls. I'll close at 5, Doctor. Can we please get this over with quickly? When we hear about how Christmas only comes. Oh, that's cold. That's cold. This is about as wide as I can cape, Doctor. Okay, do it. I'm ready. Počkej, drži levé tlačítko myšík vysátí, levé tlačítko. Okay. Oh fuck, to má koule. Bože. Oh boy. He did it. All right, so he is a real doctor. Dobrý. Jsem měl strach. What the hell? Oh shit, clear the building. The area's been compromised. Get out now. Okay. You go ahead. Might be a while before I can walk very well. Okay. Tak to radši necháme tady Randy, ať si to odpočívá. What the hell is that? Nah. Mathers, where did you find the alien goo? Broken vials were in the trash can, sir. What could have come into contact with it in the trash can of an abortion clinic? Oh my god. What the fuck? To už jsou fakt aj nacistické potraty tady, to si děláš srandu, ne ze mě. Bádr si, co tu děláš, krusinál? Já jsem myslel, že tu Kyle přileze. Sorry, jako, ale já teďka potřebuju hlavně mít někoho, kdo bude trošku užitečný, takže... Jo, Kyle myslím, že bude nejlepší na tohleto. Tak, je necháme tu na pokoji, když si tu papkají, tak asi papkají. Tak, tohle to přijde sem. Taky krysiska tady. Dá se tu nějak prolez, aniž bych... Tak, tohle to semhle. Jo, počkat, dá se tu prolez. Tak to jo. Výborně, výborně. No tak, jdi tam. Tak, krásně. Tady něco vidím. Počkat, tu nejde projít? What the fuck? Ne. Ale dá se tady něco aspoň udělat. No tak. Výborně. To je přesně to, co jsem hledal. Tak dá se to otevřít? Tohle to jo. Nějaké haro tam bylo. A jdeme. Teď už bychom měli mít klid od těch hnusných krys. No jako nebudu kecat, jako začíná se to tu pořádně dramatizovat, jako v tomhletom ohledu. Počka, tohle to vezmu. Tudma a jdeme. O! Nacistická myščka! Ty vole. Dobré jatka. Aspoň, že tyhle ty mi nic nedělají. What the fuck? Kurňa, dívejte se, kde střílíte s tím. Tak, jdeme domů. Doink, doink. Achtung! Počkat, já chci tam nahoru. Já chci tohleto vylutit v první radě. Tak, počkat. Já jsem potřeboval mimozemskou sondu v první řadě, ale to asi nebude fungovat, protože tady je velký problém. Velký špatný tu vidím. Ne. Tak, výborně. Když jsem to tu viděl? Jo, výborně. A tam vidím ještě chipmonka, takže to bych měl ještě tady někde se dostat. Jo, aha, už to vidím. Ňaminka. Loďák. Tak ten beru. A tohle to do hajzlu půjde. Aj, šajze! Šajze, to jde po mně. What the fuck? Vy svině jedny. Vole, jděte do hajzlu. Ty vole, vy svině, vy schytáte teďka o to. Tady máte, hajzlové. Šajza ti nepomůže. Tak, shromáždění. No, a já ještě nemám tenhle ten krucinál. OK, dáme tohleto. Tady máš. Wiki. What the hell are you doing? Vole, no tak tohle to nevypadá moc zrovna dvakrát dobře. Léčení pro mě. A Kyla pak vylečíme. Nějaká ta bodačka by tu mohla jít, ten by mohl skapat už za chvilku. To máš. Cože? Tak, počkat, jedno léčení rychle. Tak, a máme volání Kanady ještě. Počkat, a co dělá ten druhý útok vůbec? Držíme tlačítko, než ztrácet kontrolu, potom ho pusť. OK. Tak, výborně. To jsem nevěděl, že to je také overpower tohleto. Tak a jdeme. Kurci, no, furt mi to něco blokuje. That's it, that's it. The area is secure. Code green. It's not secure. Tell all units the outbreak has been contained. It's not contained. What the hell are you talking about? It's not contained. You don't understand. Khloé Kardashian was in here this morning. She had the biggest abortion I've ever seen. Oh, scheiße. You fuck with me, you fuck with Mother Nature. Tak, počkat. Takže nejdříve pupeční šňuru, anebo tohleto. Já myslím, že tohleto by teďka mohlo být asi ideální. Tak, všichni pětkové, to se hodí. Schromáždění. Tak a hodíme volání Kanady. Dobrý. What the fuck? Dobrý pokus, parchante. Stejně ti to bylo k ničemu. Hodíme ještě tady. Ať už to má klid, a se tam může léčit. To máš. Tak, jedno shromáždění. Počkat, ne, hodíme tohleto. Tak to jsem čekal, že bude více úchylnější. Fujky. Tohle. Výborně. A backstep na tebe. OK, další shromaždění. A kurci, já jsem udělal chybu teďka. No nic. Nevadí, nevadí, nevadí. Počkat, jak on je na tom, ten... Já se musím podívat, kolik on má. Jo, to už dokončíme backstepem. Tak, a je to. Tak tohle byla celkem rychlý fight tady. Tak, dostanu něco z toho? Počkat, jde to rozbít? Oh, fujky. To nejde lutnout? To nemá nic? No, škoda. No nic. Tak vypadá, že jsme přežili tu kliniku právě. No a teďka budeme muset zase za holkama, aby jsme zjistili co a jak. Nejlepší nikdo, venku nikdo nic neví. To je fakt nejlepší na této hře. Doktorem Tomem to fakt nechci, děkuju. Nemám fakt zájem. Můj nos zůstane takový, jaký je. Tak, Annie, splněno všechno. New kid, the girls are very thankful for you texting us the abortion records. We are one step away from finding out which girl among us is a two-faced bitch. Unfortunately, the record keeper at the abortion clinic is from Paris, and so everything is written in French. Whoever this two-faced skank is thinks she can outsmart us. We want to help you and the boys play your game, but we just can't have a two-faced bitch out there on the loose. Just get these documents translated for us, and we promise we will join your army. Sparkle! Sunshine! Okay. Takže musíme teďka přeložit zase nějaký vzkaz, to bude zase zábava. No, takže už myslím, že vím, co uděláme teďka. Kde to je ta úkoly? Promusí s Annie. Vždyť to už jsem udělal. Jo. Takže zase musíme na Kylův dvorek teďka. O, šajze. Kyle, jako dneska tady bude docela zábava. Tak, počkat, Kylův barák je kde? Cartmanův barák. Kylův barák, tady to je. Ještě, že mají tak blízko vedle sebe a oba dva mají porty. Kde to je? Tady. Hey boys. What's this? Council, gather round. This must be something the new kid needs our help with. Cinq femmes ont sauvé un environnement. What language is that? It's some kind of strange Orcish. I've seen this language before. In the Kingdom to the North. Oh, the Kingdom to the North? Whatever's written on these documents is somehow the key to us recruiting the girls to our army. Is that what you're trying to tell us, new kid? Come on, spit it out. Getting that document translated isn't going to be easy. To breach the Kingdom to the North, you'll have to assume another identity. Your name is no longer Commander Douchebag. It is now Larry Babinski from Cleveland. The quickest way to the Kingdom to the North is through the Lost Forest. Head north, then north again, north, and then north. Takže my musíme do Kanady. To je fakt skvělý. Jasně, takže nejdříve musíme tady do Fotodojo. Nebo je tak. No, nebudu kecat, zatím bude to parádní tady tohleto akce. Ale já vidím nějakou... Počkat, jak se to mám dostat? Ne. Já se chci tam nahoru dostat. Tak, výborně, tohle jsem chtěl. Tady něco vidím, tohle si hned vezmu. Děkuju uctivě. Tak, dolů. O, tam někdo byl, tam někdo byl. O, what the fuck? OK, nechci nic vědět. Já nechci vědět, co tam ten idiot dělá. Tak, takže musíme pořídit nejdříve fotku. No, tak to by neměl být žádný problém. OK. Oh, tady jsou fotky. Step between the lights, please. That's great. OK, smile. Do you have anything else you could wear? Could you try something else on? Nah. Yeah, it's just not working. Let's try that other outfit. Nah. Yeah, it's just not working. Let's try that other outfit. Ty vole, co to je? No. Tohle bych určitě chtěl dát na fotku. Takovou fotku bych si určitě chtěl nechat. Nesundám si tričko. Nope, with this light we're just gonna need you to lose that shirt. Ah, bože. Yeah, that's gonna work better. Here we go. Oh, those pants don't work with the lighting. Could you roll up your pants? Or, you know what, just take the pants off too. Ty vole, jsi nějaký uchyl nebo co, bracho? Okay, that's good. Really nice. Yes, very nice. How about we lose the underwear? You sick son of a bitch! Stop him! You'll never take me alive! What the fuck? Co to je za uchyla nějakého? Tak ty dostaneš, ty brácho, ty dostaneš. Ty pedofile jeden. Tady máš. Ochutnej tohle. Ty vole, já jsem mu skoro sundal celé, apka. Tak, jedno shromáždění. Já ti dám tady fotografovat nahé děti. Tohle to ne. Tohle jsme si nedomluvili, brácho. Krása. Wow, good job, kid. You're quite the fighter. All right, let's get this over with. Say cheese. Congrats, kid. You have your first passport. Tak, a má konečně fotku do svého toho, do svého albíčka. Nebo na svůj pas vlastně. Tak, výborně. A každopádně já musím teďka nějaké hadry zase vzít na sebe. Co to tu je? Přidá 15 zbraní nepříteli, přidá obranu proti útoku zombí. Wow. Nic takového extra to není. Já si nechám tenhle ten outfit svůj klasický, co jsem měl. Helmu každopádně asi vezmu tu, kterou jsem měl, tu svaťáckou, bo ta se mi nejvíce odplatila asi. A rukavice, co rukavice? No, s plodem, to je mi na nic. Obouručka taky žádná, tam je asi tež na nic. Takže asi svaťácké rukavice. A jak to je tady? Bychom si ten krumpač mohli vzít. Jak se teďka tak dívám. Já si to zmodifikuju v první řadě. Dáme tady tohleto a ještě dáme efekt zhnusení. Jo, dáme zhnusení ještě. Tak. A jdeme na to. Jo, a ještě vlastně máme tady schopnost, bychom si mohli zvýšit. Tak. Sníží cenu PP po použití schopností. Nice! Tak, tady vylutíme ještě toho úchyla. Něco, co bych ještě mohl si tu vylutit? Jo, paráda. No, takže dámy a pánové, v dalším díle asi půjdeme do Kanády. Kanáda. Půjdeme do Kanády. Na to jsem fakt zvědavý, na tu Kanadu. Tak a počkat, máme ještě nějakých pár minutek, takže zkusím mrknout, jestli tu má nějaké ty questy. Ty vole, tak teďka není tohleto, kde je za boha. Obnova rovnováhy, znič. Tohle bychom mohli ještě dokončit. Před kostelem a u rybníka. Tak to bychom mohli ještě teďka, to tady stihneme udělat, aspoň tenhle ten vedlejšaček. A v dalším díle půjdeme pak do Kanady. Kanada. Tak. Vezmeme tady porťák. Ale kruci... Proč nemám u kostela checkpoint? Oh. Ok, nebudu roustit. Každopádně si ho asi budu muset otevřít. Ježišmarja, zase tihleti idioti tady aj. Tak, já se ještě mrknu tady do toho jízdírka, tam vidím, že se dá portnout někde. Jo. Čipong pong. Tak. Ne. Tak, kde je ten skřečí prášek, potřebuju. Tak, prneme na to. Tohle to můžeme zničit. Je ta věc, co jsem potřeboval. O, ale koho pak to tady vidíme? No, tak bys musel si najít cestu sám. Tak, tady rozbijeme tohle. A tam se k tomu nedostanu shit. O, výborně, tohle jsem přesně hledal. Takže Timio Express mám splněný. A má i splněné tohleto, tu rovnováhu. Takže ukažte. Timio Express už je. Obnova rovnováhy. Jo. Takže se vrátíme teďka k tomu. Ne! Ta hra si dneska dělá fakt, co chce už. Normálně. Kde on je? On je u Kyla. Tyjo, já jsem úplně zapomněl, kde to je teďka. Tak a tady je. Tak, výborně. A je splněný další quest. Hodně pěkný. Tak. Tak, výborně, další kamarád. Bože můj. Tak, Barsi, co nám povíš? Holky ještě musí počkat, jako, bohužel. Tohle už asi bude na druhou část naší. Tak, co nám řekneš? Tak, no nic. Každopádně, dámy a pánové, dívám se, že 30 minutek už je za náma, jako vždycky. Takže já vám děkuji za sledování, pokud se vám aspoň video trochu líbilo, budu rád, když zanecháte paleček nahoru, po případě i odběr. Budu rád, když se přihlásíte někde dole v popisku do některého z odkazů. A samozřejmě, pokud chcete, tak dole v popisku naleznete i možnost mi dát nějakou malou finanční podporu a podpořit tak moji tvorbu. Nicméně, já vám děkuji za sledování a u dalšího videa se mějte. Čau, čau.